Ahoj, vítám vás u nového videa, které bude 150 sekund z mých Insta prázdnin. Samozřejmě jsem se potkávala s kamarády a hned první týden prázdnin jsme vyrazili do Prahy, kde jsme navštívili i Sokolský sled. Druhý týden prázdnin jsme zahájili hudebním příměstským táborem, potkala jsem se s Valčou a začala jsem chodit na gospelové workshopy. Zažila jsem svůj první flashmob. A závěrečný koncert. Vyrazila jsem také na další tábory. Moc jsem si to užila a určitě si budu rád vracet. Tábor jsme zakončili muzikálem a chodili jsme taky na koupaliště, jenže zdravě a užívali si to prostě. Proběhla taky pool party u Valči. A pak už se zbývalo jenom zbalit na dovolenou. Vyrazili jsme na Žerbu, ze které máte video, to samé i z pool party. A my jsme si to užili. Nový tanční Instagram, který máte v popisku. Potom jsme se ještě jednou stavili v Praze. Další válka v táboru, taneční, trnkobraní, blbosti s Valčou na táboře, setkání s přáteli, focení. A tohle byly celé moje prázdniny ve 150 sekundách. Doufám, že se vám tohle video líbilo, protože já jsem si prázdniny strašně moc užila. Bylo to prázdniny plné hudby, tance, zábavy, prostě všeho, co mě baví. A doufám, že vy jste si ty prázdniny také užili. Tohle už je všechno a u dalšího videa. Ahoj!